Deváté kolo druhé ligy a po neúspěchu v Sokolově zase možná návrat na vítěznou vlnu v podání Viktorky Žižkov. V devátém kole přijel do e-fotbal arény celek FK Bohemians Praha a hosté ze Žižkova si odváží porážku 0-1. Ten rozhodující okamžik se zrodil v 28. minutě druhého poločasu. To Martin Surinek obral o míč Petra Jandu, vnikl s ním do vápna a Janda ho fauloval. Nařízenou penaltu poté proměnil s přehledem Daniel Bartl ve svůj třetí gol v této sezóně. Čili v devátém kole Viktorka porazila Stříčkov 1-0 a alespoň do odpoledne se vrací na první místo druholigové tabulky. Pro Žižkov TV Martin Mudr. Hodnocení trenéra Romana Nádvorníka, je to návrat na vítěznou vlnu zase? Tak já doufám, že jo. My jsme rádi hlavně, že jsme ten zápas zvládli, protože soupeř do dnešního dne tak měl 7 remíz a jedno vítězství. Do dnešního dne neprohrál jediný soutěži a věděli jsme, že hraje velice dobře a zodpovědně dozadu. To se prokázalo už na začátku, před začátkem zápasu, kdy jsme viděli soupisku soupeře, s čím dneska tady nastupuje. Nastoupil vlastně se 7 obráncema v základní sestavě. Věděli jsme, že to bude těžký dobejvání, že budou hrát hodně zezadu. Jsem rád, že se nám to povedlo ten zápas vládnout. Škoda jenom, že jsme ten zápas tak zdramatizovali, že jsme si ho nerozhodli už v tom prvním poločase, kdy jsme měli 200% šance, anebo v druhém poločase, kdy Surinek byl úplně sám před golmanem a netrefil prázdnou bránu. Takže radost určitě z toho, že jsme to zvládli, že jsme ten zápas vyhráli, že jsme poprvé vlastně porazili Stříškov, který neměl ještě porážku. A jsem rád, že jsme zase nahoře na té, doufám, na té vítězní vlně. Co se týče toho gólu, tak asi více jak 50% pro Martina Surinka. Pochválil jste ho aspoň za tohle? Tak on to musel vrátit tomu mužstvu, protože tam měl dvě gólové, 200% šance gólové, kdy ten zápas mohl rozhodnout, tak první poločas, tak druhý poločas, to nerozhod. Ale samozřejmě tam to udělal fantasticky, měl správnou agresivitu, jakou by útočník měl mít a dostal se před toho stopera, vypíchnul balon, dostal se před něj, šel agresivně do vápna a soupeři nezbylo nic jiného, než ho sfaulovat, takže určitě velký uznání za tuhle tu práci, kterou tam vrhl. Co z dnešního výkonu si odvést do Karviné, aby se dařilo stejně? Tak my uvidíme, v jakém složení vůbec do Karviny pojedeme, protože dva hráče máme zraněný z dnešního zápasu zase, takže to budeme asi trošičku skládat. A samozřejmě Karviná byl před začátkem soutěže, byl jeden z manšaftů, o kterém se uvažovalo, že by mohl hrát o ty postupové příčky a já tvrdím, že má velice kvalitní manšaft, že se jim nepovedl vstup do soutěže. To si myslím, že je jenom otázka času, kdy začne navážet na ty výkony, které by měl podávat a má tam plno ligových hráčů, plno zkušených hráčů a pro nás je to obrovsky těžký zápas, ale chceme tam samozřejmě bodovat a udržet se na tom prvním místě. Svůj pohled na dnešní zápas nám přidá i záložník Anton Svoboda, že to v prvním poločase si tam měl šanci hlavička do tyče, jak jsi to viděl tuhle situaci? Jasně, tak byl tam pěkný centr z kraja strany. Já jsem si tam nabil do 16 a byl jsem viac menej sám před brankárom. Snažil jsem se to umiestňovať viacej k tyči, asi až moc a skončilo to na tyči, smola. Takže nakonec po Bartlově gólu návrat na vítěznou vlnu, tak jak dlouho Viktorka vydrží zase vyhrávat teďka? Tak doufám, že nám to vydrží čím najdlhšie. Chceli jsme odčiniť hlavně tu prehru z minulotýždňového zápasu v Sokolove a vrátit si zase diváku na svoju stranu a myslím, že se nám to podarilo. Jsi ve druhý půli byl vystřídaný, bylo to jenom rozhodnutí trenéra nebo bylo ti něco? No, myslím si, že to bylo rozhodnutí trenéra. Snažil se možno něco s tím zápasem změnit, chceli jsme tam dát možno nějaký nový impuls. Podarilo se nám tam, padal nám tam jeden gol a jsme za to rádi. Teď čeká výjezd do Karviné, Karviná dlouhodobě se snaží hrát na špici tabulky, letos jí to moc nejde, čím jí překvapit, čím jí porazit? Tak nevím, čím překvapit, my se budeme snažit hrát tu svoju hru, a která nám doteraz vycházela a myslím si, že keď ji budeme plnit a robit tak, jako jsme doteraz, tak si myslím, že tam můžeme uspět.